Ahoj, posílám moc už skoro jarních pozdravů z Toronta a dnes mám pro vás novou květinovou abstraktní manikúru. Co na ní budeme potřebovat? Jako vždy začnete nějakým basecoatem, potom budeme potřebovat nějakou hezkou růžovou, anebo můžete zvolit i jinou barvu. Na prostředky květinek jsem zvolila neonovou růžovou. Dále budete potřebovat černou a bílou akrylovku anebo bílý lak. A na dělání květinek budeme potřebovat kuličku, tenký štěteček a párátko. A vše zakončíme jako vždy s vaším oblíbeným nadlakem. No a je to všechno a můžeme se dát do toho. Na prostředníčku a ukazováčku si natřeme jenom jednu vrstvu podlaku průhledného a na to budeme kreslit ty květinky. Tady na podložku jsem si dala trošku bílé akrylovky a kuličkou si můžeme nakreslit ty kytičky. Nemusí to být nic perfektního, je to přece jenom abstrakce. Tak a nechám to zaschnout. Teď si černou akrylovkou a tenkým štětečkem anebo párátkem domalujeme lístečky. A můžeme dozdobit místa, kde nemáme kytky, tak párátkem a tečkama. A znovu to necháme zaschnout. Teď si na podložku dáme trochu té neonové růžové a znovu kuličkou vytvoříme prostředky. A necháme to opět zaschnout. Ještě pár detailů bílou a tenkým štětečkem. Černou akrylovkou a kuličkou doděláme prostředky kytek. A párátkem uděláme pár teček okolo. Párátko je nejlepší, protože vám udělá malinké tečky a to je to, co potřebujete. Úplně poslední je jako vždy nadlak. Tím vám manikúra déle vydrží a ochráníte si váš design, speciálně pokud ho malujete s akrylovkama. Tak a manikúra je hotová. Je to manikúra, kterou, jak vidíte, můžete použít i na úplně krátké nehty. Neb jsem si zlomila nedávno nehet. Pokud máte delší nehty, tak jenom dokreslíte více kytiček.
a je to prostě nádhera. Jinak děkuji moc za koukání, doufám, že jste se nechali inspirovat a celý víkend budete pilně lakovat a zkrášlovat vaše nehty. Ještě pár fotek a dnešní Mani je opravdu hotová ze vším všudy, jinak se mějte moc hezky a zase příště. Ahoj!